Společnost UNIS byla založena v roce 1990 jako čistě česká společnost bez zahraničního kapitálu a aktivity společnosti UNIS se dělí do několika oblastí. Od počátku svého působení se společnost UNIS profilovala jako inženýrská a dodavatelská firma a díky získání první zakázky v roce 1998 pro komplexní inženýrskou činnost v oblasti vyššího investičního celku napomohla společnosti UNIS dostat se do technologické oblasti a poskytovat služby s vyšší přidanou hodnotou. A díky tomu byla následně vytvořena dceřiná společnost UNIS Neftěprojekt, která podporuje inženýrskou a projektovou činnost v Bělorusku a v dalších rusky hovořících zemích. V roce 1999 vznikla ve společnosti nová sekce Mechatronické systémy, z které v roce 2013 vznikla nová divize letecká a pokročilého řízení. Tato divize zajišťuje kompletní vývojový cyklus produktu od prvotní analýzy zadání přes návrh řešení, vývoj softwaru i hardwaru, vývoj mechanických dílů, přes výrobu prototypů, kompletního otestování produktů až přes zajištění malosériové výroby. Poslední aktivitu, kterou bych zde chtěl zmínit, je ta pro nás nejzajímavější, která zapadá do sekce řídících a informačních systémů a jedná se o vývoj informačních výrobních systémů typu MES, což znamená Manufacturing Execution Systems. Společnost UNIS se této aktivitě věnuje od roku 2001 a již od samého počátku byla tato aktivita spojena s vývojem vlastního produktu MES Faris. Tento produkt byl od počátku vyvíjen pro šaržovitou výrobu, konkrétně do farmaceutického průmyslu. Avšak postupným vývojem a aktuální situací na trhu byl produkt postupně přepracováván pro podporu diskrétní výroby a dnes je komplexním řešením pro výrobní podniky zabývající se lisováním plastů, kovoobráběním, výrobou nástrojů a strojů, zbrojním průmyslem a dalšími. Rozsah řešení MES Faris je od monitoringu a řízení výroby, detailního rozvrhování výroby, řízení kvality, výrobní logistiky až po řízení údržby. A jedním z příkladů může být zavedení produktu MES Faris ve společnosti ATEC v Moravské Třebové. Firma ATEC byla založena v roce 2004 jako ryze česká společnost. Její hlavní výrobní náplní je lisování plastových dílů do automobilového průmyslu. Našimi hlavními odběrateli jsou přední evropské automobilky, jako například BMW, Volkswagen, Škoda Auto nebo i Rolls-Royce. Součástí naší společnosti je i nově vzniklá nástrojárna, kde se podílíme na vývoji a výrobě nových nástrojů, což nám umožňuje kvalitněji a lépe vyrábět naše plastové výlisky. Do sortimentu našich výrobků nepatří pouze čisté plastové nosiče, ale jsme schopni i kompletovat různé sestavy, převážně do interiéru automobilů. Za 15 let své existence prošla firma velmi bouřlivým a dynamickým vývojem, kdy nyní máme i vlastní velké logistické centrum, vlastní nástrojárnu a velkou lisovnu plastů. Celá tato problematika klade důraz i na použité informační technologie, co se týká informačního systému i dalších. Mezi důležité systémy, které naše firma používá, patří i MES systém Faris, který velmi pomáhá s výrobou. Výrobní systém Faris byl implementován do naší společnosti v roce 2014. Implementace proběhla nejprve na lisovně. Postupně byli zaškolováni všichni operátoři, kteří si tento systém velmi rychle osvojili a usnadnili jim tak jejich každodenní práci a mohli jsme postupně odbourat papírové výkazy práce. Po zhruba jednoročním provozu na lisovně jsme tento systém rozšířili i na středisko montáží. Výrobní systém Faris nám umožňuje velmi dobře sledovat odvody práce. Na základě cyklů posílaných ze stroje systém automaticky přijímá nové kusy. Jedinou operátorovou starostí je potom správně vyhodnotit tyto kusy a případnou neshodu zadat do systému. Do budoucna bychom chtěli Faris rozšířit na úplně všechna pracoviště, které ve firmě máme, a zároveň i s novou metodou, kterou ve firmě zavádíme, bychom chtěli povýšit tuto spolupráci s tímto systémem na další úroveň.
V současné době rozšiřujeme výrobu o dalších zhruba 50 pracovišť a dovybavujeme pracoviště stávající. Do budoucna stále pracujeme na nových funkcionalitách, které nám pomohou lépe a efektivněji řídit výrobu. Na vývoji nových funkcionalit se podílejí všichni zákazníci systému FARIS. Protože systém není implementován pouze v České republice, ale má i zahraniční klientelu, umožňuje nám to takto získávat nové zkušenosti a poznatky ze zahraničních společností. Pro společnost UNIS a produkt FARIS je v posledním období strategickou aktivitou zahraniční obchod, který je pokrýván projektem IPP, což je International Partnership Program. Jedná se o rámec, který zajišťuje akvizici nových partnerů a podporu stávajících partnerů v zahraničí. Vzhledem k tomu, že systém FARIS je rozsáhlým řešením, které vyžaduje hluboké znalosti z problematiky koncových zákazníků a také hluboké technické znalosti implementačního týmu, není nalezený správného partnera jednoduchou činností. A právě v této oblasti nám velmi pomáhá agentura CzechTrade, která nám zajišťuje organizaci veletrhů, lokalizaci materiálů, tvorbu long a shortlistů. Z mého pohledu je klíčovou přidanou hodnotou CzechTradeu osobní angažovanost delegátů v jednotlivých zemích. A právě díky tomu a jejich výborným kontaktům jsme schopni oslovit správného člověka ve správné firmě. Ukázkovým příkladem je pro nás region Maďarska, kde jsme v roce 2016 díky pomoci CzechTradeu započali spolupráci s firmou S&T Consulting, se kterou již dnes máme řadu realizovaných projektů. A to je asi důvod, proč to celé děláme.